pánové, vítám vás zde na půdě Národní knihovny při naší dnešní akci věnované tematice Ruska. Tématem tohoto dnešního setkání je prezentace publikačního projektu nazvaného Rusia zabité i zvěstné. Rád bych zde především přivítal hlavní redaktory této rozsáhlé dnes již publikační řady, která byla otevřena v roce 2001, paní Valentinu Alexejevnu Blagovou a výslovně Alexejeviče Sapožníkova. Kromě nich během dnešní akce promluví také paní Anastázie Kopřová a pan Alexej Kalin. Spolu se mnou se o moderování této dnešní akce podělí Ina Kuzněcová, pracovnice Ruského střediska vědy a kultury, která je zde přede mnou. Dnešní akce, dnešní setkání pořádá Slovanská knihovna společně s Ruským střediskem vědy a kultury a je to také první příležitost, kdy mezi námi vítáme nového ředitele této instituce, pana Vladimíra Viktoroviče z Birunova.